Jiný slavný rodák složil, Adam Michal Sotradovič složil písničku, respektive dobře přeložil písničku vlohně české číslo 11, den svádební, svádební od sváděti, nikoli z té jako tatínek, ale d jako dědeček. Tak byla myšlená svádba, tří svádění dvou lidí dohromady. A protože on sám se uměl dobře oženit, vzal si Susan Cimrmanovou, tady už to není daleko do Vídně, tak jistě si můžeme dělat naděje, že ještě Cimrmanovou něco objeví. Se Susanou Cimrmanovou vyženil vinný Schenk, což znamenalo vlastně dobově ičo, možnost podnikání, dokonce rozlévání kořalky ve vlastním domě, a aniž by po něm mohla jít namátková třeba kontrola. A proto si i nebe, vážení přátelé, i nebe si představuje Adam Michla z Otradovic jako hospodu. Ale v hospodě této nám hraje k muzice svatá Cecília Varhanice se svými kumpánkami, se světicemi. A můžeme sníst, kolik chceme, vypít, kolik chceme, nemáme žádné zažívací potíže, protože tam uslyšíte, tam se zpívá, aby větříček vycházel, aby Zefirus nescházel, posvěta těla proukání a pekla větrů foukání. A pro naše předky ozvěna, echo, byla symbolem věčnosti. Tak třeba, když chytnete vítr, dobrý vítr a echo, tak můžete si s námi zaspívat echa. Začněte Pánovi zpívat, natáhněte vlásky, sluší se teď radovatí. Ten je z božské lásky, se cílí a varhanice. Cecília Varhanice. Slyšte, křesťané,
pozveme do kostela, a to s písničkou, jako se čeká v hospodách, stejným způsobem se čekávalo v ambitech klášteru, například v Montserratu. Ovšem poutníci si před audiencí u Černé Madony vkrátili čas, nebo možná prodlužovali čas, protože muzika je čas zevnitř vlastně, stejně jako architektura je socha zevnitř, tak si prodlužovali svůj čas tím, že zpívali a tančili. Zpívali písničky, některé byly dlouhé, nebojte se, tady má 2x10 metrů, ty další pentle nemají. Pentle, čili galantérie, mají zajímavý původ, v baroku víte, že v renesanci se zdobili tím. Vzniklo to tak, kdo se dostal ke své blízké dámě tak blízko při vyznávání lásky, že si odnesl jako trofej kousek útržek spodničky, takový tu pentli, tu galantérii, čili trofej z milostných dobrodružství, neschovávali, ale chlubil se. Nosili takové vesty, tady nic, a tam byly dírky a tam byly pentličky, tak vznikla vlastně móda. Ovšem odjakživa se padělalo, takže my jsme si utrhli takový kus nebeský galantérie zrovna z Montserratu pro montserratskou Madonu a půjdeme směrem k východu, prosím pěkně. Teda od východu k východu. A na každého připadá takovýhle kousek, kdo se chce k nám přidat, nechce přidat, možná ti silnější se budou muset stavit jako synkopický orchestr bokem, ale dá se to přečíst docela. Základem je, nesmí tam zaznít H, na začátku může být jakákoliv nota, držme se rytmu a nakonec je jenom D, A nebo D znova. Je to jednoduché. D. Oh.